U historické události. Počítali jsme tady s klukama v redakci, v kanclu tady našem a v našem studiu s režií a podobně. Jestli to někdo někdy udělal, a já si myslím, že ne, že držíme prvenství a díky progresivnímu přístupu herny Skillzone a lidem, kteří se starají o tento přenos, tak pro vás máme fakticky bomba věc. Vyzkoušíme si ji hnedka tady u nějakých detailů o zápase DC proti eHome, kde DC dokázali zvítězit 2-0, to asi k tomu ještě můžeme klidně pak něco dodat. Tam byla to zajímavá série, hlavně první zápas, kdy vlastně probíhal pick a DCčka se tam pickly Venge a Nagu, Naga to byla. Kdy Naga se počítá, nebo Naga je braná jako, že oni většinou hrajou jako carry a Venge standardně se hraje jako support a ta Venge byla jako last pick a udělali tam takový mind games, že Venge dali naopak na carry, Nagu dali na supporta a jejich opoziční tým hrál Maginu, což je hrdina, který potřebuje farmit, který je výborný do lejtu. Oni využili tu hru, měli relativně krátký okno, oni ho využili, nechali farmit tu Maginu a převálcovali ty likvidy. Teď přijde ten moment, můžeme se konkrétně podívat na jeden z momentů, držte nám palce, aby to všechno fungovalo, tak, protože pro vás máme elektronickou tušku. Tady vidíme právě druhý zápas mezi eHome a DC, máme tady akci z 9. minuty, kdy eHome chtěli bránit svoji T1 na topu a šli fightit. Vidíme, že Nyx je tady v Nyxovi schovaný, klasická Nyx bomba, vidíme tady životy Nyx, které jsou velice nízký, to možná bylo podcenění od eHome, vidíme to za malý okamžik, že se jim to vymstí. Nyx tady teďka bude huntit, jejich main target v tuto chvíli je největší pravděpodobně damage dealer DC v tuto chvíli, což je potma. Akce pokračuje dál. Vidíme, že potma hituje věž, nejsou se připravili do pozice. Tady vidíme krásnou chronu od Resolutiona pouze na Fenrila. V této minutě to je velice worth it pro toho Voida, aby klidně na toho supporta, který je velice defenzivní, hodil tu solo chronu a oni ho byli schopni vypnout s tou Miranou. A vidíme, že nejsou se připravený do pozice. Kdyby v tenhle moment ten Nyx byl schopný udržet tu potmu a hitnout jí. Tady vidíme, že hitnou Vendetu, ale už nezvládnu hitnou Impel, výhra skočil dopředu, hází Starfall. Tady vypad Nyx z toho Nyxe, instantně zabitej Muem od Timbersova. Tady akce pokračuje dál, katastrofa pro eHome. V tuto chvíli ztratili dva hrdiny a utíká a tohle už je, v tuto chvíli už je to katastrofa pro eHome, nepovedený defense a tohle ten moment velký lead pro DC v této hře. Mm-hmm. Tak, já si myslím, že skutečně ještě můžeme ukázat, že to jako fungovalo, že tomu opravdu jako dalo kreslit. Můžeme se klidně vrátit. Pro nás je to velká novinka, každopádně se vrátíme ještě. Tady hezky gestikoval tuškou, což naši diváci nemohli vidět. Zapomněl jsi tak trošku psát na tu tušku, ale my samozřejmě chceme tuhle novinku ještě uplatnit, takže tam klidně jako třeba můžeš nějaký vzkaz tam. Takže tady uvidíme ten Impel, tak, to je ono. Který bude misnutý, protože Víha zvládnul skočit tady přesně vedle tý chrono, hodit Starfall na toho Shadow Demona, díky tomu ho zabili a to byl velice důležitý pro tuhle akci. Tak to je taková, jako dalo by se říct, virtuální nervozita, takhle bych to třeba řekl, ale já myslím, že to... Nervozita. Já myslím, že to... Že to do